Už jsem říkal, šlo o stíhací letoun, který byl postavený, nepamatuji to přesně, zhruba někdy kolem roku 35. Trošku intenzivně zasáhl do bojů ve španělské občanské válce. To bylo v době, kdy se říká tomu, potom zasáhl do bojů ve španělské občanské válce. Nicméně potom, že začínala druhá světová válka, použili poplšníky razantně na ústupu. Takže potom do těch bojů v druhé světové válce už moc nezasáhl, že byli nahrazen modernějšími typy. Si vydobil svoje místo v letecké historii. A to je taky možná, proč si ho Zdeněk vybral jako předlohu těchto modelů. Jednou z takových technických zvláštností toho modelu je figurka pilota, která má otáčivou hlavu. Hlava se otáčí zároveň se směrovkou, když ten pilot se při pojíždění na zemi může rozhlížet. A taky za to kouří. Má v kuse doutník. A milovník doutníku je také pilot Zdeněk Zehnálek. Když vyprávěl mi, když tam toho pilota tu figurku osadil, jeho paní řekla, že mu něco chybí, že ten pilot by měl mít doutník. Tak Zdeněk ho vyrobil, to má rozpětí rovné 3 metry a ten model je poháněn spalovacím motorem ZPZ. Se mi dařilo letos. Krásné čítání Zdeňka Zehnálka majestátním modelem Heinkel H51.